Tady čau, já jsem Marvel, já vítám u mého defera a dneska tady máme zvířecí kvízy. No, co jsem na to zvědavý, protože to musíš psát v angličtině. Třeba to tady ten kvíz, jo, to chpě nedopadne asi dobře. Takže... Danky. Tak tady máme... Prostě emu. Flamingo. Goat. E, F, G, H, takže to bude hamster. H, I, takže to bude asi iguana. Yes. Je, tak jakal. Počkej, jak může být šakal anglicky? Počkej. Já nevím, jacal. Jackal možná. Jo! Yes. Koala, lama. Ne. J-K-L? Tama nebo vole. VTF? Nebo lamas? Lamas? Kámo, jak může být tama anglicky ty vole? Prostě stejně. OK. To bude bobr, počkej. Bobra jsem věděl, to je ten. Beaver, beaver, tak. To je nějaký ten, vole. Ten, ty vole, jak se mu říká. Kam já si vzpomenu ten český název? No, prostě tuskoun, buď luskou, nebo ten druhý, tak se víme. To je tuska, aha, tak ne. Tak tam jsem už. To je tohle za zvíře nějaká, oktopus. L, J, K, L, M, N. To je Ondatra. Ondatra je jakoby nějaký jako mask. To je jako maska, tak mi to vždycky jako dává jako Ondatru pyžmovou, tak možná maskrét nějaká, ale však to je, ale Nko je tady. Hele, tady to by mohlo být jak? Zebra, tohle bude wombat, tohle je, co to je, kam kdo to má poznat? Tak sop je samozřejmě, ježiš, ale je, jak se to píše, to je reindeer, ale... reindeer? Jo. Já už nevím fakt kam. Armadillo. Pásovec, jo. Už jsem si vzpomněl, no. Co je cuttlefish? Počkej, vezmu si tady překladač a... Cuttlefish je sépě, OK. Elama, kámo. To je píčojna. Musel, co je musel? Jo, mušle. Nautilus je prostě Nautilus. Otr. Ježiš, to je vidra, to není Ondatra, ježišmarja. To už jsem, jo, jasně, ježiš, Seahorsa se mohli. Quail. Křepelka. Urchin. Uličník, to asi ne. Voul nějaký, asi tak se to čte. Voul je hraboš, ale už ne. Ale já chci za takový to zvířecí, jak už jsme jednou dělali tady. Hmm.
by kontinent, já to nevím. A neměl by kontinent pohnout. OK, Asia, dobrý. No, Kotul, Weberovitý, to by asi South America. Jo, aha! Já když to nedám na první pokus, tak jsem prostě v prdeli, aha. Australia. Okay. Výborně, Bobka, ten bude asi Europe. North America, jo. Afrika, tak Oceánia. Tigr asi Ázie. Ježíš, to je tady ta věc, no to bude South America. Ázie. No, Lenocho, ten může být víc, ale asi spíš v South Americe, bych řekl. Pinguín, Antarktida, asi. Tak, ale pod co to patří? South America. Však jsem psal Antarktidu! Co, to je divný. Kam, jak já jsem psal Antarktidu? Já to asi někdy napsal špatně, asi no. Když to je Amerikána, tak asi South America. North. Tohle, a tak kde? Tak asi v Mexiku. Cajau, jo. Cajau bude asi v South Americe fázi. Tak Afrika, dobrý. To je North America, to je Pson Prairieový, takže... Okapi asi v Africe. Mají to ve Dvoře Králové. Ty vole. South America. North, co? North. North, no. Co jít jako myslel, tak jsem dal to. Oceány, jasný. Platy. No vole, jak mám tohle asi vědět? Ázie. Ha! Jsem dobrý pakuň. Wild Beast. Afrika. Vlk hřivnatý. Tak ten bude asi v Ázii. V Americe. Orangután asi Ázie. To je tamarín asi, tak ten musí fáze v South America. Tak tohle bude South America. Afrika je Gureza, nebo se mi zdá, že je to Gureza. Ježíš bomba, to se mě oceán. Jsem tam psal to zvíře, vole. Je tam serpentína, tak by to mohlo být v Argentíně, takže zkusíme. Já vím, že je to úplná píčovina, jo, ale no, mohlo to být. Tam tuleň může žít jako klidně v Africe, tak zkusíme třeba stavit Amerika. OK. Tam asi na Africe. Africe, jste vůbec nevím kde v Africe, ale... Někde jo, ty vole, nestíhám. Kámo, tady je ale strašně málo zvířat z Evropy. Nilgau je z Ázie, to mě fakt zajímá, odkud. Kámo, to si vygooglím schválně. Odkud je Nilgau, protože to je fakt divné. Tohle je taky z Ázie. Musí být někde třeba z toho Iráku, nebo... Iránu. Story, Iránu, vole. Nilga.
Asie, jo, kde? Indie, jo. OK. Zajímavé. Velmi zajímavé. Takže. Dáme zpátky, dáme si animals. Jo, tady to. Asi. Ne. Já jsou oči zvířecí. Anaconda. Mamba. Snake. Prostě snake. Horse. Cats. To je taky nějaký had, ne? Ty vole. Krokodýl. Jo. Munjak, ale fakt nevím, jak se píše anglicky. Ani jak se teda píše, je jak vůbec si je antilopa. To se ty znám. Vypadá jako red panda. Já nevím, bear možná. Bear je toho, toho je frog. Tak co to je jinak? Giraffe. Tiger. Lion. Zebra. Vilk. Vilk? Kámo, vilk to je polský! Wolf! Mýval, ježíš, jak je mýval. Jaký vír. Ježíš, mýval, musím vědět, počkej. Jak je mýval. Ježíš, já už to uvidím. Jak je levár, co já vím. Rakún! Aha, to je normálně octoparrot. Prostě papoušek. Ježíš, jaguár, já si nespomenu na jaguár, já jsem debil. Animals by skeleton. No, tak to teda. Specíš. Uha, To úplně asi ne. OK, takže tohle bude asi horse, elephant, fox, giraffe, vole, já nevím, mouse. Ha, to je fakt myš, lol. Kangaroo. Padá to spíš to trošku Kangaroo, ale i jak se píše, spíš jako pes hřivnatý. Jo, kangaroo. Big lion. Chunky. Chunky. Tiger. Hippo. Popamus. Cat. Goat. Jo, tak ovce. Sheep. Mrdě, jokáu! Ježiši. Netopír. To je fruit eater. Já vím, že nějaký byl jakoby takhle z fruit. Tak teď to je šíp. Panda. Panda. Bear. Zajíc. Jaký je zajíc? Bat, no jo, bat. Ježiš, rabbit.
Jsem debil. No nic, tohle by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám líbilo, pokud jo, dejte like, odběr a bych